Osobní vlak číslo 17136 dopravce České dráhy do zastávky Nejdek-Tisová s odjezdem v 15 hodin 10 minut přijede na kolej číslo 4. Prosím pozor, v úseku Nejdek-Tisová je zavedena náhradní doprava. Sledujte informace dopravce. Linky R15 dopravce České dráhy do stanice Chomutov, Teplice v Čechách, Ústí nad Labem hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží s odjezdem v 15 hodin 10 minut přijede na kolej číslo 3.